S 8. místem z mistrovství světa v závodech v extrémních sportech Adventure Race se z Ekvádoru vrátil český tým Black Hill i s opavským závodníkem Tomášem Petrečkem. Jde o největší český úspěch v historii. Účastníci šampionátu museli během 8 dní zvládnout 700-kilometrovou trasu horami, džunglí i po řece. Druhý český tým závod nedokončil. Po 6 dnech náročného závodu doběhli konečně do cíle. Jen s 11 naspanými hodinami. Dáša Svěráková, Jaroslav Krajník, Pavel Kurs a Tomáš Petreček se okamžitě vrhli na připravenou mísu jídla. Stala se nám taková věc, že jsme tam zabloudili, protože tam fakt neseděla mapa. A najednou jsme se ocitli v situaci, kdy jsme přeběhli ten cíl a museli jsme se potom složitě vracet a měli jsme strach, že nás ještě nějaké 2 týmy nebo 3 týmy předběhnou. Naštěstí tak nestalo. Závod začínal v zasněžených Andách. Po jejich přechodu vedly další etapy džunglemi až do nížin, na úroveň moře. A do cíle přiběhli ze závěrečné etapy, kterou absolvovali na kajaku. Na kochání se exotickou přírodou ale čas neměli. Polovina závodu se odehrála v noci, tak tam člověk se moc jako nedívá, ale Při těch bajkových etapách určitě šlo se dívat kolem sebe a vnímat tu přírodu. Do Ekvádoru letělo s českým 4členným týmem také 300 kg sportovního vybavení. Na místě dostali totiž jen kajaky. Veškeré vybavení jsme si sebou do Ekvádoru vezli tady v těchto boxech. Používal to vybavení ještě všechno, veškeré špinavé, ty kola dostali hodně zabrat a musí projít celkovou generálkou. Do Ekvádoru jeli jen sami 4. Na rozdíl od týmu ze stupňů vítězů jsou Češi jen amatéři. Trénují doma a na závody si berou dovolenou. Právě proto je ale 8. místo vynikajícím úspěchem. Ty nejlepší týmy tam mají až 20 podpůrných osob, včetně maséru, fyzioterapeutu a to je úplně jiný level. Tým Black Hill se teď chystá na zimní variantu Adventure Race v Polsku. Místo pádel sebou tentokrát vezmou ale běžky. Radek Viglaš, Česká televize.